Počty studentů se specifickými potřebami na vysokých školách rok od roku stoupají. U nás bylo v roce 2010 registrovaných 32 studentů a v roce 2022 to je již 179. Čím to je a s jakými handicapy se vlastně můžeme na vysoké škole setkat, vám představíme v sérii krátkých rozhovorů se studenty Ostravské univerzity a s odborníkem z Centra Pyramidy. Mé jméno je Hedvika a studuji na Fakultě sociálních studií a vždycky mě zajímalo, jestli jsou všichni autisté stejní jako z filmu Rayman anebo z dokumentu Děti úplňku. A konečně mám možnost se na to zeptat. Proto jsem si dnes pozvala paní doktorku Kovářovou z Centra Pyramida. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den. A Dominika, ahoj Dominiku, ahoj. Který studuje pedagogickou fakultu a trpí poruchou autistického spektra. Dominiku, opravdu trpíš a dokázal bys nám svoji poruchu popsat svými slovy, tak abych to pochopila i já? Nedá se to říct, že trpím. Je to prostě jenom nějaké stížení života, se kterým se musí pracovat, musí se s tím počítat, že prostě se toho nezbavím. A záleží, jak s tím pracuju a jak s tím budu jako vykonávat. Když si furt budu říkat, že jsem autista, že nic nedokážu, tak je jasné, že budu trpět, budu mít vysoce depresivní myšlení, tak je to špatné, ale když prostě se s tím začne pracovat, budu s tím žít, že prostě, no tak to mám, no a co? Ale furt můžu dělat věci jako každý jiný. Takže nedá se říct, že trpím. Jako jsem tam samozřejmě se zhroutím, když prostě je toho moc, že je tolik myšlenek, ale to je fakt jednou za půl roku. A dokázal bys mi teda tu poruchu nějak popsat? No je to vlastně, když to řeknu laicky, že nejsme moc jakoby, nemáme rádi socializaci, prostě neradi chodíme mezi lidi, jsme jakoby hlavně sami, skupinové práce jsou takové radši prostě všechno dělat sám, protože vím, že já umím prostě všechno nejlíp, když se to tak řekne. A když nám do toho někdo kecá, tak nám to hrozně vadí. Nebo aspoň mě třeba. Nevím jak ostatním, ale převážně prostě i komunikace je jako taková zhoršená, než se nám setřídí myšlenky, jak poskládat tu větu, aby dávala smysl. A to je asi nějak jako všechno. A co slovo autista, jak ho vnímáš? Nebo například člověk s postižením, s handicapem, jak se stavíš k těmto pojmům? Nebo co tobě vyhovuje, aby jako lidi používali? Mně to nějak jako je asi už nějak jedno, já už jsem vůči tomu se obrněl. Já už si tomu i se spolužáky dělám srandu, že si říkáme normálně, že jsem autista, že jsem autíčko a tak, ale jako na základce, když se to zjistilo, tak prostě to byl takový trend a já jsem prostě ještě s tím, že nezačal pracovat, to se teprve zjistilo a furt jsem měl záchvaty, že prostě nechci být autista, že radši umřu a takové. Takže fakt záleží na člověku, jak s tím pracuje. Nejlépe na to prostě neupozorňovat. Paní doktorko, vy jste z Centra Pyramida, které pomáhá studentům se specifickými potřebami. Máme na škole nějaké autisty? Máme a troufám si říct, že počet studentů s poruchami autistického spektra v posledních letech stoupá. Studenti jsou opravdu na nejrůznějších oborech a vždycky záleží na tom, jak už tady Dominik zmínil, jakým způsobem na sobě oni sami pracují a jakým způsobem ale na druhé straně jsou vyučující vstřícní akceptovat ty jejich zvláštnosti. Já bych neřekla ani postižení, spíše určité zvláštnosti. A tam to někdy může narážet na sebe. Já asi považuji za dobré tady říct, že poruchy autistického spektra jsou strašně široký pojem. Že opravdu každý ten člověk je jiný a vždycky to záleží na jeho osobnosti, na jeho mentálních schopnostech, na schopnostech se určitým způsobem přizpůsobit novým situacím, což právě u těchto osob bývá dosti obtížné. A jak je to s přijímáním uchazečů s poruchou autistického spektra?
Všichni uchazeči s poruchou autistického spektra jsou na tom stejně jako všichni ostatní. Samozřejmě závisí, nebo ani nezávisí, ale je dobré, aby na základě vlastní zodpovědnosti si třeba se šli podívat na Den otevřených dveří, promluvili si s vyučujícími nebo s garanty daného oboru, jakým způsobem by mohli studovat, ale přihlásit se můžou úplně na každý obor. V případě, že složí přijímací zkoušky, jsou přijati stejně jako každý jiný student. V každém rozhovoru se vždycky studentů ptám, jestli jsou nějaké zvláštnosti v komunikaci s nimi, jestli je něco, na co bychom si jako laici měli dávat pozor, jestli jsou nějaké situace, kdy může dojít k nepochopení nebo něco, co ti není vyloženě příjemné, tak abychom se tomu vyvarovali, případně se na to připravili. Máš nějaké doporučení? No, nevyžadovat přímo oční kontakt, prostě je to někdy těžké. Zároveň taky jako nedotýkat se, pokud nejsme nějak jako extra přátelé s tím člověkem, že prostě mu to fakt může vadit, nebo když už jakoby to, tak se zeptat, že prostě nebát se a fakt se zeptat, jako třeba, nevím, vidíme, že mu je špatně, jestli chce obejmout nebo tak něco, jo, nejít prostě automaticky, jak se to dneska dělá. A taky specifikovat prostě věci, neříkat to v obecném. Jestli můžu uvést příklad, tak třeba jdu do obchodu, mamka mi řekne, běž pro vodu a hodinu předtím jsme se bavili, že je potřeba koupit vodu do ostřikovačů. Tak já jsem šel pro vodu, ale já vodu nepiju, takže mi to přišlo divné, ale šel jsem koupit nějakou vodu, tak jsem něco přines a pak jsme se pohádali kvůli tomu, že ona myslela vodu do ostřikovačů, ale já myslel čistou vodu. Jo, a už v tomhletom vznikne vlastně ten problém a je tam fakt potom už to je na hranici toho záchvatu, nezáchvatu. Pak záleží. Máte, paní doktorko, nějaké doporučení vy pro vyučující? Doporučení pro vyučující. Vždycky je důležité se domluvit přímo s tím studentem. Tak, jak už jsem zmínila, každý student je jiný a každý vyžaduje něco jiného. To, co tady zaznělo, přesně popsat to, co potom studentovi chci. Stanovovat určité termíny, které budou obě strany dodržovat. Aby ten student cítil jakousi jistotu a bezpečí a ty své hranice, ve kterých se může pohybovat. A nejenom to teda vyžadovat po něm, ale měli by to dodržovat i ti vyučující. Dominiku, jakou jsi studoval střední školu a jaký obor jsi vybral na Ostravské univerzitě, teda jaký jsem řekla už na začátku, ale proč jsi ho vybral? Zrovna tento? No, tak já jsem si vybral speciální pedagogiku z toho, že já prostě jsem nějak celkově začlenění mezi, když to tak řeknu, my si z toho už děláme pomalu všichni srandu mezi ty postižené, že prostě já jsem mezi nima, vím, že to mám lehčí, takže pomáhám těm, co to mají těžší. A hlavně přelomový byl třeťák na střední. Já teda jsem studoval střední školu profesora Zdeňka Matějíčka. Jsem vystudovaný ajťák a tam jsme si ve třeťáku měli najít praxi, co se týče IT. Takže já jsem šel učit na speciální základku. Takže a tam mě to nějak prostě už, že jo, ta specka to bude ono. A jaký byl přechod z té střední školy na vysokou? Vnímal jsi tam nějaké rozdíly? Byl tam hrozně moc rozdílů, hrozně moc lidí, jak celkově jako na budově školy, i když to je menší budova než ta střední, tak mi tam přišlo, že tam je hrozně moc lidí. Tím, že se počeká na chodbách a takové. A potom ve třídě nás bylo 10, teďka nás je 30, tak to jsem si nějak musel zvyknout, ale to mě jako ani nějak extra nezasáhlo, já jsem nějak zvyklý na to už. A jinak se chovat těm učitelům, že předtím se říkalo pane učiteli, paní Čoko, psal se e-mail dobrý den, to stačilo a teďka už si pamatovat všechny ty tituly, když nevím titul, musím si to najít. Je to takové jiné, ale dá se na to zvyknout. A jaké máš vztahy se spolužáky? Bylo pro tebe těžké například s nimi navazat kontakt a spřátelit se? Tam to vlastně vzniklo na imatrikulaci, že jsme před imatrikulací měli hodinu první společnou, kde jsme si vlastně
na papír zapsali na vše Facebooky, udělali jsme si skupinu a byť bych to nečekal, tak jsem já ještě s jednou holkou uspořádali, že prostě pojďme před školu a pojďme se seznámit. I když prostě já nerad chodím mezi lidi a nemusím se seznamovat, seznamování jakoby nesnáším. A prostě pak jsem inicializoval seznamování celé třídy, takže jako jsem nechápal, asi jsem měl nějakou dobrou vlnu. A teďka jako tam jsme rozděleni na skupinky, jako v každé třídě. Já se nějak bavím se všema, tím, že jsme 2 kluci, tak se bavíme se všema. Holky tam jsou rozdělené a my 2 kluci jsme jakoby nejlepší kámoši, dá se říct. Dominiku, co je pro tebe při studiu nejtěžší? No, to je hlavně jakoby komunikace s těmi učiteli, že to už není, dá se říct, záleží teda, jak který učitel. A není to takové ne že přátelské, ale takové, prostě už je to na vyšší úrovni, tak si na to furt zvyknout, že já prostě cítím, že jsem ještě jakoby, dá se říct, to dítě a prostě ty tituly a takové se to nějak ve mně bije. A pak třeba vystřelím něco na nějakého pedagoga, ale já to nemyslím zle, ale on to může pochopit zle a už jako je nějaký problém. A využíváš nějaké služby Centra Pyramida? Máš nějaké podpůrné opatření nebo něco takového? Mám tam doporučení na vlastně testové zkoušky. Když se píšou testy, tak na 50% času navíc. To mám vlastně kvůli tomu, že se někdy dokážu zahledět do okna, nebo prostě když teďka už je jaro, že jo, když je zkouškové, tak prostě ptáci různé. A je tam kraval, je vedro, musí se otevřít okna a už tam je hrozně moc hluku, tak já přestanu vnímat a začnu se dívat z okna. A kvůli tomu vlastně pak, že jo, ztratím 5, klidně i 10 minut na test. A pak se podívám a vidím, že mám 1 odpověď a je tam dalších 9, co musím udělat. Pak tam mám, že by učitelé měli preferovat teda ústní zkoušení, jelikož tam mně to přijde lepší, navíc když s tím učitelem přímo mluvím, tak se nemůžu někam zadívat nebo tak. A hlavně přesně specifikování teda, co se jakoby po mně chce. Že potom nevznikají nějaké problémy, třeba co se týče, jsem měl prezentaci a neudělal jsem to z pedagogického hlediska, ale z informačního hlediska. To bylo na začátku roku vlastně. Někomu to může přijít logické, ale tím, že mám vystudované IT, tak prostě nějak se to tam bylo. A můžu se zeptat, jestli učitelé to akceptují, ta doporučení, která máte a vycházejí vám v tom vstříc? Zatím nebyl žádný problém, jen tam na začátku já jsem měl takové to, že na vysokou nechci jít jako autista, že prostě já to skryju, nikomu to neřeknu, což byla teda jako chyba z mé strany a potom vznikaly vlastně ty mírná nedopatření a za ty jsem si mohl sám. Ale jinak jako všichni to respektují zatím jako super přístup. Paní doktorko, a jsou všechna podpůrná opatření pro všechny autisty stejná? Ono už vychází z toho, co jsem říkala, že každý je jiný, tak nemohou být stejná ani ta opatření, která jsou jim doporučována. Vycházejí teda z funkční diagnostiky, kterou projde každý ten student na začátku svého studia, respektive v krátké době po tom, co se přihlásí do Centra Pyramida, protože to nemusí být hned na začátku, může to být i v průběhu studia. A na základě teda té funkční diagnostiky, která probíhá rozhovorem se studentem, nějakým studiem jeho dostupných materiálů. Samozřejmě, že bereme v potaz i to jeho předchozí studium a to takzvaně na co byl zvyklý v rámci tedy toho předchozího studia. Jsou nastavena ta servisní opatření, které ten student tedy může využívat. Opravdu, pokud by se to jenom trošičku dalo zobecnit, většinou je to navýšení času, ať už o 25%, 50%, to už závisí od každého toho studenta. Určité doporučení studentům, jak komunikovat s vyučujícími, jak se s nima domlouvat na jednotlivé zápočty, zkoušky, aby opravdu žil v tom bezpečném prostředí, ve kterém se umí pohybovat a umí v něm pracovat. Na začátku si, Dominiku, říkal, že na sobě pracuješ. Jak tomu mám rozumět? Nebo co si pod tím představit?
No, ono vlastně, když se teda zjistilo, že mám toho Aspergera, tak tam vlastně mamka je hrozně iniciativní, takže hnedka nám to začala řešit. A já jsem začal chodit k panu psychologovi Mikolášovi. Za mě je to jeden z nejlepších psychologů, jelikož nikdo jiný nemá takový přístup. On vede skupinové terapie, ale nedá se tomu říkat skupinová terapie, protože to je prostě úplně něco jiného. Že on se s náma prostě nemaže, že nám jako jak se to říká, nemaže med kolem huby, že fakt nám řekne, že ten svět prostě bude na nás hnusný, že nám to prostě nic neulehčí a fakt jako s náma pracuje, že s náma řeší ekonomiku, vztahy, sex, prostě všechny podstatné věci, co s náma nikdo neprobere. Protože většinou, když se jako podíváme, tak lidi s autismem tak většinou mají jenom mamku a mamka neprobere s klukem prostě sex, protože už tomu klukovi to přijde divné, aby to probíral s mamkou. Jo, a prostě takhle, a když tam už docházím 7 let, tak prostě je tam vidět ten posun, jo, že prostě kdysi jsem měl furt záchvaty, řezal jsem se a teďka, když mám záchvat, tak si zařvu, že jako nebo dokážu tomu záchvatu zabránit, abych měl prostě klid a pokoj. Že myslím si svoje, bavím se jakoby v hlavě sám se sebou a tím se vlastně nějak uklidním, že si prostě myslím svoje a Když jsem se připravovala na tenhle rozhovor, tak jsem zjistila, že děláš trenéra sportu, který se jmenuje Boča. Co to je a koho trénuješ? Je to vlastně, když to řeknu laicky pro ty, co znají petang, tak je to vlastně petang pro vozíčkáře. Pro lidi vlastně s tělesným handicapem. Je to upravené, místo těch železných koulí se hází, dá se říct, takové semišové nebo hakisáky, ale na to jsou oni velice alergičtí, takže to bych neříkal. A hraje se to v tělocvičně, nehraje se to teda na písku, jakož by se jim tam blbě hýbalo. A trénuju teda děti, naši přípravku vlastně, co máme tady klub na Severní Moravě. A tak trénuju děti, trénoval jsem i jako dospělé, ale s tím, že tam potom už zasahovala škola, tak jsem přešel na děti. A ty děti začínají teďka vlastně jezdit na svoje první turnaje, mají tam svoje první úspěchy, první medaile, takže si myslím, že dobrý. To je výborné, jak jste se k takovému sportu dostal? To bylo zase přes toho mého pana psychologa, že když nám bylo 15, tak jsme dostali nabídku, že můžeme jít na brigádu a dostaneme 200 za den a jenom tam budeme sedět a mačkat na tabletu start-stop. A prostě že bylo mi 15, peníze jsem dostával jenom od mamky a autistu nikde nezaměstnají dneska pomalu. A tak jsem si řekl, že jo, že super. Tak jsem tam šel a viděl jsem to. A hrozně se mi to líbilo, jo? Že prostě já jsem v té době byl ještě tak jako na přelomu, že nic nedokážu, zhazoval jsem se. A to mi pak otevřelo oči, že jsem viděl, že oni jsou úplně celý ochrnutí. A stejně prostě hrajou, jezdí na olympiády a vyhrávají tam první místa. Tak jsem šel vlastně za organizátory, tím mi vlastně dali kontakt, že se domluvíme, začal jsem jezdit jako rozhodčí a teďka 2 roky zpátky jsem vlastně ještě začal do toho dělat trenéra. Tak vzhledem k tomu, co jsi teďkom říkal, tak to vypadá, že jsi vybral obor, který ti sedí. Chceš se tomu věnovat i do budoucna? Tak já si myslím, že jako určitě, já tam mám hodně motivací, co prostě, proč bych to chtěl dělat a tak. Navíc mi to dělá ten autismus jednodušší, že i co se týče jako studia, tak když se tam začne mluvit o autismu, tak hnedka vím, nebo co se týče pohybu s tělesně postiženými, tak prostě mám výhody. A jakoby chtěl bych si udělat ještě pedagogické minimum a učit na speciální základce. Takže nejprve magistra? Nejprve magistrem, pak minimum a pak teda se uvidí. A kdyby to nevyšlo, tak mám ještě, že budu dělat učitele v autoškole.
Já bych se ještě vrátila k tomu studiu. Napadá ti nějaká vtipná historka, ať už s vyučujícími nebo se spolužáky, o kterou by se chtěl s námi podělit? Nějak jako extra vtipné to není, ale vzniklo z toho jakoby hrozně super přátelství. Že na začátku roku v prvním semestru jsme měli speciální pedagogiku a měli jsme vlastně si zvolit téma prezentace. Buď napsat seminárku nebo prezentaci. Ale seminárka se nikomu nechtěla dělat, takže jsme si všichni zvolili prezentaci. Tak já jsem se s paní učitelkou domluvil, že bych to chtěl prezentovat sám, bo jsme se měli rozdělit do dvojic, trojic. A to ještě jakoby nebyly nějaké ty doporučení, ale já jsem si to už jako tam komunikoval. A ona říkala, že se domluvíme další jakoby hodinu. Tak přišla další hodina, já jsem nechal holky, ať si vyberou témata, co tam byly. A pak přišel spolužák a přišel asi o 15 minut pozdě. A zrovna tam přišlo na mě to, že on přišel pozdě, na něj nikdo nezbyl, ale já jsem chtěl být sám. A takže jsem se jakoby obětoval, dá se říct. A udělal jsem s ním teda prezentaci. A bavíme se teďka jako pořád něco spolu děláme, chodíme ven, různé takové ty klučičí věci, počítačové hry. Takže jako spíš takhle, než vtipné. To nějak nevnímám ty vtipné. A je tady na závěr ještě něco, co v našem rozhovoru nezaznělo a co byste ještě chtěli vzkázat vyučujícím, spolužákům, komukoliv? Já bych možná řekl, že i když ten člověk nemusí mít skoro žádné zkušenosti, že se dá vždycky najít cesta, ale hlavní problém je strach a prostě se nebát a překročit ho. A já si myslím, že to bylo tak krásně řečeno, že už k tomu nebudu nic dodávat. Tak já vám děkuji za velice příjemný rozhovor a chtěla bych připomenout, že Centrum Pyramida tady není jenom pro studenty se specifickými potřebami, ale je tady také pro vyučující a studenty, takže se neváhejte na Centrum Pyramida obrátit.